Už je to více než 7 let, co jsme se začali věnovat tvorbě videí, která během té doby nazbírala přes 50 milionů shlédnutí. Po letech strávených tvorbou pořadu pro soukromé televize nyní spouštíme vlastní projekt s názvem Vize, zaměřený na investigativní reportáže a dokumenty. Nebojíme se kontroverzních a často i nebezpečných témat. A jak jste mohli vidět v našem předchozím pořadu Černota, naše reportáže nestavíme pouze na rozhovorech, ale hlavně na akci z terénu. Máme za sebou kus práce, která má reálné výsledky a pomohla i něco změnit. Vznikl policejní tým Krystal, který během jednoho roku zadržel více než 100 drogových dealerů, bylo odsouzeno několik sexuálních predátorů a také jsme pomohli při prosazení novely na ochranu zvířat z množíren. Nyní to chceme posunout na další úroveň, tak se podívejte, co všechno pro vás chystáme. Já tě znám, to víš, že jo, nemusím mít anglicky. I can not hold this in my hand. Co to označil zbavit? Předtím říkal, že jsem špion, jo? Jo, jak to? Drogy byly, jsou a budou. Who sent you? Who sent you? Všichni mají italský nebo španělský doklady. A hlavně vás znají, jo? The guy is from Albania. Jsem vyšetřující člen vyšetřovacího týmu paranormálních jevů. Vstupujete sem na vlastní nebezpečí, cokoliv se vám stane je na vás. Tady někde za rohem má být ta márnice. Jestli jsou tu s náma nějaký děti, můžete přijít k tomu zelenému světilku a dotknout se ho. Kolik je tu dětí? Šest. Jediný, čeho se bojím, tak že by se na mě nějaká entita mohla nalepit a mohla by ubližovat dětem a manželce. Máme tady médium. Můžete za náma přijít a komunikovat s náma, ten, kdo tady umře? Já vás slyším, to je to. Věká dvojka, to je většinou, to se používá na komunikaci s entitama. Jsme v blízkém sanatoriu. Jsme tady kvůli vám. Jedna sebevražda a oběšení jednoho muže. Můžete skrze to s náma mluvit. Jsme v Nemanicích na hranici s Německem, kde údajně má operovat nějaký německý gang množitelů psů. 40 minut dutý rány, psí kvílení a do toho jeho řev, já vás vždycky zabiju. Koukám z okna, schovej se, schovej se. Sedá do auta. Stop, stop! Já jsem Martin, člen československých vojáků v záloze za mír, otec tří dětí, OSVČ, takový normální chlap, tata od rodin. Jde o to, že jsme, řekněme, mediálně dehonestováni a samozřejmě potom je čím dál složitější dostat se k tomu, aby nám byly svěřeny děti k nějaké akci. Kolik vás tady je? 10 dětí máte. Bolí tě hlava potom? A proč to bereš, když tě bolí hlava? Jsou zvyknutý. Jo, brataky, 3 roky má Facebook. Hej, tato, na Facebook mě dace. Že se brodíme v odpadkách, na to už jsme si zvykli, ale vlastně i v ostatcích se brodit, to je teda se jako volevovej. To je přínoha. Po druhý raz vás tu nepustíme. A mali spolu 12 dětí či kolko a z těch 12 dětí se tolko porobí. Takže vlastně vy jste jedna velká rodina. Tak? Ano. A myslím si, že škola není zajímavá. Kusou patkaň. To velo patkami. Tak je velké, patkáně. To byla ta, spínáme. Tam budeme chodit. Nic, tu netreba nic, takže tam vypadí stadík. Vypadí stadík, pojďme. Povežím se, půjčím se na tebe. Vypadí to špíta. Ne kameru, ne. Byla jen malá ukázka toho, co pro vás máme připravené. Na dokončení a také pokračování ale potřebujeme vaši pomoc. Nyní máte jedinečnou možnost nás tom podpořit. Od dnešního dne spouštíme crowdfundingovou kampaň na Hithitu a tak to můžete být právě vy, díky komu budeme moci dokončit nové epizody a také realizovat další změny k lepšímu. A aby to nebylo jen tak, připravili jsme si pro vás množství zajímavých odměn.
Tak neváhejte a podpořte naši vizi nezávislých dokumentů a investigativních reportáží na chcivizi.cz. Děkujeme. Děkujeme.